Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další díl z naší série Euro Truck Simulator 2. Dneska jsme tady v Bilbao, pořád ve Španělsku. A dneska se projedeme do Velké Británie a pojedeme do Swansea, takže to bude úplně super. Pojedeme tam samozřejmě trajektem, přímo tady z Bilba, tady je normálně trajekt, odsaď jezdí až do městečka Plymouth v Anglii a jedeme teda do Swansea, takže se máme dneska vážně na co těšit, takže jdeme na to. Tak, právě jsme naložili tady ve FedExu a ve městečku Swansea pojedeme do UPS. Takže taky jedeme z takových známých firem samozřejmě, jo, já to mám jinak. Ještě teda na začátek, než vyjedeme, tak bych chtěl tady ukázat, já jsem bohužel trošku takový blbec a zapomněl jsem občas si přepnout hru v jedné scéně v OBSku, takže jsem bohužel tu hru nenatáčel, nebo respektive natáčel, ale vždycky jsem tam měl akorát černou obrazovku, takže byste z toho videa vážně nic neměli. A já jsem za tu dobu, co jednou se mě teda stalo to, že jsem to nenatočil a dvě jízdy jsem měl jakože mimo kameru, občas teďka jezdím mimo kameru. A jel jsem tady z té Akoruny, kde jsme byli, do Olhao a zase z Olha do Akoruny. A teďka právě to natáčení, jak se mě bohužel nezaplo, tak jsem jel zase z Akoruny tady do Santanderu, který je hned vedle Bilba, takže úplně super. Tady jsem jel dneska ze Santanderu do Bilba, jsem jel dojel bez nákladu pro tady tenhle náš dnešní náklad. Takže tady aspoň vidíte, co jsem tady odjezdil, jo, takže dohromady tady nějakých 2400 km, nebo 2400 km cca, 2200. Takže občas prostě takhle budu jezdit, protože jsem si uvědomil, že nám ta kariéra jde docela pomalu. Jo, aby jsme třeba už měli lepší trak, pak musíme splatit půjčku, pak si zase budeme kupovat jiný trak, budeme si najímat nějaký zaměstnance, takže teďka momentálně jsem úroveň 9, myslím si, že to jde docela rychle, počkat, já nevím, jak si tady tu úroveň zobrazím, kariéra, ne, tam byla, jo, tady vlastně, takže do úrovně 10, jo, mně chybí nějaká třetina, řekněme, takže úplně paráda. A v úrovni 15, až budeme vylepšovat ten trak, budeme tam prostě dávat 8-valcový motor a tak dále, to už jsme říkali několikrát si společně tady ve videích. Takže dneska jedeme tady tu zakázku, ona je to docela krátká zakázka, je to nějakých 400 km, takže to nebude dneska zase tak dlouhý video. Ale říkal jsem si, že už jsem docela dlouho nic z Eurotrucku nevydal. Tak. Mám trošku předělaný nastavení na volantu, co se týče tlačítek, jo, takže doufám, že občas nebudu nějak jako misklikovat. Ještě si na to pořád zvykám. Tak a tady hezky z FedExu vyjíždíme. Se mi líbí, jak tady právě v tom módu na ty reální firmy, tak tady máte právě, jo, vidíte značka FedEx, i návěsy mají FedExácký skin, takže úplně super, to stejný třeba UPS a tak dále. Jsou tady reální i třeba benzinky, a to už jste asi mohli u mě na videu jako někdy vidět, takže jako paráda. Akorát já teď si nespomínám, jakým tlačítkem se tady zapíná teďka tempomat. No. Já si myslím, že jo, takhle, já to mám na klávesnici. Já si tu klávesnicu dám jenom tak sobě a hned se zase ozvu.
Já jsem si tady dal klávesnici akorát blíž k sobě, protože já nějaký prvky, jako třeba tu ruční brzdu, tak ovládám zase klasicky přes klávesnici. No, totiž jsem si tady na tom volantu vyčlenil takový ty nejnutnější prvky, takže to znamená zapínání elektroniky, zapínání samotného motoru. Tady mám, myslím, světelnou houkačku, problikávám, tady mám klaxon. No a už se nedívám takovým tím, neotáčím se takovým tím plynulým pohybem. Protože když chci jako plynulý pohyb, tak tady mám pořád myš, na kterou se můžu takhle natáhnout. Takže tady mám ty modrý tlačítka R2, R3, L2, L3, tak mám ty dvojky, tak mám takhle na takový šikmej pohled jenom na zrcátka, což mě úplně vyhovuje. A pak ty trojkový tlačítka, tak mám, že se podívám prostě úplně doprava, úplně doleva, jo, takže za mě tady to nastavení prostě je takhle úplně geniální. Upřímně na plus a minus ani nevím, co mám, asi nic. Já to mám totiž připravený na to, když budeme jednou mít manuální převodovku, tak já tady vlastně ovládám malou a velkou řadu a přepínám mezi malou a velkou řadou a ještě mezi půlkama. Kdo trošku rozumí kamionům, tak ví asi, o čem mluvím. Jo, takže já jsem se trošku předělával. A tady vlastně na té šipce, na tom tlačítku, jak je ten otočný přepínač, ten já nepoužívám, protože tam to tlačítko je blbě zmapovaný. A co jsem tak četl, tak docela dost G29 s tím má problém. Jo, že já to třeba posunu o jedno kliknutí, jako, jo, posunu to jenom o jedno. A ono bohužel to někdy zaregistruje, jako bych s tím posunul o dva ty pohyby. O dvě ty polohy, takže je to takový blbý. A tady tímhle se vracím vlastně, když čo, nějak hýbu z kameru, a tímhle se vrátím zase klasicky do toho, do toho základního pohledu. Tak, tady můžeme zůstat v pruhu. A tady mám potom tady to, ten klobouček, jak je to teda nazvaný tady u Logitechu. Tak levej klobouček si zapínám takhle to meníčko. A tlačítko nahoru, tlačítko dolů, tak scrolluju mezi jednotlivýma stránkama v tom palubním počítači. Jo, pak zase levým ho takhle můžu skrýt. Ještě když si ho, nebo ještě takhle tím pravým, tak mám rychlou zkratku do navigace. Jo, můžu si přepínat vlastně navigaci, což mě strašně vyhovuje, protože já jako primárně samozřejmě jezdím na tu navigaci, kterou mám samotnou jako v interiéru, ale občas jako se na něco potřebuji podívat. No. A pak tady jsou ještě tři tlačítka dole. Tohle mám na přepínání, na zapínání dálkových světel. A pak mám tu retarder. Jo, takže brzdím tady retardérem většinou. Takže to je takový základní ovládání, prostě co já tady mám. A jsem s tím jako spokojený. Tak, tady maličko. Pojedeme do takové smyčky, takže musíme dávat bacha. A já jdu blbě, ne, tak to jsem nechtěl, hoši, to jsem nechtěl. My tam ale můžeme jet. Dobrý. Ty vole. Tady vlastně už totiž vyjíždíme do toho přístavu. Takže máme se na co těšit, já se těším do té Anglie, konečně se projedeme Anglií prostě, jo. Konečně pojedeme na druhé straně. Bude to jako hodně zvláštní. A v Anglii jako jsem fakt nebyl hodně dlouho, no. V Eurotruck simulátoru. Tak, tady máme různý překladiště, tady nějaký skládky, tady kontejnerová doprava. BMW. Takže tady je nějaký návěs BMW. Pěkný. Tak, pojedeme tady hezky pade, tak jak máme.
Jsem zvědavý, kolik nás bude stát ten trajekt teda. A už tady hezky stojí ten trajekt. No a my se pak samozřejmě, já to ještě, čím jsem si nastavil tyjo, ten palubní počítač, že si přepínám, protože ičkem, ne, no to je diferenciál, to nechci. No to si pak musím ještě zjistit. Tak a my jedeme teda tady, oho, je to tady trošku jako i uší, takže trošku si nadjet. A pak pojedeme v Anglii, nebo z Anglie bych chtěl jet zase přes... Nevím, jestli tunelem, protože tunel je jako taky hodně zajímavý, ale nejspíš pojedeme přes ten přes Calais, tam je jako pěkný ten přístav. Uvidíme, jo. A ten tunel by byl jako možná zajímavější. A my teďka pojedeme do toho Swansea a vezmeme to třeba nějak přes možná Liverpool, jo, tady takhle horem, Liverpool, Manchester, Sheffield, Birmingham, jo, a přes Londýn. Cambridge a takhle. Uvidíme, jo, uvidíme, máme toho jako hodně co objevovat v Anglii. Asi pár dílů prostě strávíme v Anglii. Pak bych to chtěl nějak směřovat se do té Anglie, do té Francie a pak nějak na sever. A já doufám, že už budeme tak ten level 15, kdy se dostaneme do Brna a vylepšíme si truck. Po případě si vylepšíme rovnou i našu garáž, zvětšíme a pak budeme šetřit na nový trak, no, na další trak. Tak a jsme na trajektu. Tak já to na chvilku přepnu a tady hezky zastavíme. Tak. A my jedeme teda do toho Plymouthu. 28 568 korun. To je pěkně drahý lístek na loď, tyjo, no. A co se dá dělat? No a pěkně nám teda začalo pršet. Tak to je super. A klasická Anglie, no. Takže si zapneme světla, pokud se nemýlím, tak jo, tímhle si zapínám ty stěrače a mělo by to fungovat, doufám, na automatice. Doufám, že nám to začne stírat. No, jo, dobrý, už to funguje. To je jako dobrý, od nějaké totiž verze si můžete nastavit vlastně... Jasně. Už... Ty vole. No, tak to bude hodně zajímavý. Mně to vůbec nedošlo, tyjo. Vůbec mě to nedošlo. Už jsme vlastně v Anglii. Tak bacha na to. Od nějaké verze se dají nastavit právě ty automatické stěrače. A funguje to úplně parádně. Je to divný být na špatné straně. A ještě divnější jsou právě tady ty jejich kruháče, to je teda... To je peklo. A pokud vím, tak tady se bliká, když jedete po kruháču dál, tak se bliká normálně doprava. A v momentě, až už jako chci sjíždět, tak to akorát ten blinker přepnu doleva. Ty jo, ale mlha je teda docela
docela hustá, no. A tady je třeba hodně jako poznat, co tady máme. Tady je třeba hodně jako poznat, že je tady prostě ještě, to je ta stará mapa, no. Tak, ale bohužel já tam vůbec nic nevidím, ani přes tu mlhu. Tak, díky. Ale pokud se nemýlím, tak tady za tím městem. Teďka jedem tady, ano, doleva, ale tady budou radary, takže musíme si dávat pozor i na radary. Ale co je třeba dobrý, tak že na navigaci, jak máme ukázanou maximální povolenou rychlost, tak máme hezky to už rovnou překonvertovaný do těch kilometrů v hodině, takže to je jako super. Jo, tady je všude samozřejmě po městě 30 mil za hodinu, ale těch 30 mil za hodinu by, ano, mělo být cca 50 km v hodině, ale není to úplně přesně 50, je to prostě nějakých 48, proto tam máme 48 na té navigaci. Tak a tady máme právě radar. No a tady je právě levej pruh také, jakože rych pomalej teda. Takže na to taky budeme muset myslet. A pokud se nemýlím, tak tady je jakoby úsekový měření. Protože teďka by tady měla být ještě jedna kamera, jasně. No a to funguje jako úsekáč tady. To je hustý. Aspoň si myslím, že by to tak mělo být. Tady možná bude ještě další kamera. Ale teda je drsný, že jsme fakt jenom vyjeli do té Anglie a hned prostě nám takhle brutálně jako prší, no. A tady je další kamera, no. A tady se to ještě taky trošku zužuje, takže bacha. Dobrý, ale jsme hezky za čárou. Pořád tady máme tu 48. Pořád máme tady 30 mil za hodinu. A teď už to končí, takže super. No takže jsem rád, že jedeme prostě v tom pravým anglickým počasí. To fakt zajímalo. To já asi teda bohužel tady nějak nezjistím. Jo, to jsem nechtěl. Protože bych se chtěl trochu podívat. Jo, my to vlastně máme tady. Máme 6447 km najetých na traku. Ty stěrače teda jedou jak o závod. Ty vole, na té silnici tancuju, to je hrozný. Ten jde ještě stejně jako ty kapky na tom okně, tak jako jsou fakt pěkný. To má ETSku. Fakt to jako vypadá hodně hustě. Jak tady v Británii jsou docela klikatý a docela takový prudký zatáčky na dálnicích, takže si budeme muset dávat bacha. Teď třeba vidím, že před náma jedna jako přichází. Taková prudší zatáčka maličko.
Ježiš, já jsem nějak špatně nastavil tempomat. Jo, už ale přestává maličko pršet. No tak to je paráda. No a najednou mlha zmizela. To už je trošku lepší, jo. Tak hodíme tam tempomat. Tohle je úplně klasická křižovatka, která byla prostě po celé Evropě v ETSku. To bylo úplně všude tady ty křižovatky nebo ty sjezdy tady z těch dálnic, tyjo. A takhle krajina ta vypadala fakt úplně všude stejně, tyjo. Jako Anglie by si potom, až dodělají tu Evropu, tak by si zasloužil úplně pořádný reskin, protože to je jako masakr, no. Vlastně teďka jsem si uvědomil, že vůbec nevím, co vezu. Zábavní pyrotechnika. Jo, 9 tun. Aha. Jsem si vůbec neuvědomil, tyjo. Že vlastně fakt vůbec nic nevím o nákladu. Máme tu už jenom 218 kiláčků, to je pohodička. To i stihneme dojet hezky za světla. Zase radeli. Radeli? Vlastně. Zase radeli. Tady bude jenom asi jeden teda, ale furt tady v Anglii, jako v Anglii se to asi fakt hodně hlídá. Protože třeba ani nevím, jestli jsme, tak dostali jsme určitě už nějakou pokutu za rychlost, ale myslím si, že ve Španělsku tak jsme nedostali snad ani jednu. Tady v Anglii prostě ani není moc co říkat, jako upřímně mě to moc v té Anglii nebaví. Jako těšil jsem se na to, že je to trošku něco jiného, když člověk jede po té druhé straně silnice, ale ono tady ani nic moc není k vidění prostě. Je to tady jako mdlý, takový nic prostě, jo, nic neříkající celkově. Takže možná to aj zkrátím, já si v té Anglii zajedu ještě asi nějakou jednu zakázku. Třeba z toho Swansea právě, já nevím, do Londýna třeba, a pak budeme nakládat v Londýně a pojedeme už zase do Francie. Prostě ta Anglie je taková všelijaká, no. Moc mě to prostě nebaví tady, no. Ale to je tím, že prostě tady fakt ani neřeknu, je, tady je... tady ani vůbec neříkám, že je to tady pěkný a to, protože tady to prostě moc pěkný není, no.
A je to všechno prostě obyčejný. Všude stejný stromy, krajina prostě všude stejná, to je úplně jedno, jestli jsem tady u toho Swansea, nebo jsem někde nahoře v Anglii, na severu, to je úplně jedno. Dálnice M4. Docela známá jako dálnice, a tak je pravda, že já ty dálnice tady, ty označení znám, protože člověk se dívá na Top Gear a to furt byly nějaký tam, oni říkají takový ty příběhy, že jel teďka třeba Jeremy říkal, že na M4 a tak člověk pak ví jako o čem je řeč. Další speed camera, OK. Takže pojedeme tady těch 80, jak nám říká navigace. 50 mil za hodinu, tak to asi teda bude těch 80 km v hodině přesně. Ale pravda, že tady je teda fakt pěkný most. Jako. Ty mosty tady jsou pěkný, jo. Já nevím, přes jakou jedem řeku, jo. To možná bylo někde před tím mostem napsaný, ale já jsem si toho nevšiml. Tak nic. Tak, pořád tady máme 50 mil za hodinu. A tady opět přichází taková prudší zatáčka, pravotočivá tentokrát. Tak, my se musíme dát do prostředního, protože tady nesjíždíme. Jsme u toho Cardiffu. Přímě se nepoznal v tom zrcátku, jestli nás pouští nebo ne, tyjo. Tady už vlastně není 80, tak to můžeme rozjet na těch 90. A ono je to stejně jedno, protože za chvilku budeme určitě sjíždět. Z toho Cardiffu do Swansea, to je strašně blízko, už to máme. No, jenom 70 kiláčku, hezky. Bacha, nepřevrať se, dobrý. Tyjo, tady ty malý benzinky základní. To je masakr stejně, tyjo. Jako byla to samozřejmě pěkná ta první verze, jo. Vypadalo to všude takhle, ale jako dobrý. Bylo to hezký, protože to byl prostě nejlepší simulátor řízení kamionů jako na světě, že jo, v té době. A on, teda je pravda, že pořád jako to vede, jo. On je tam nějaký ten ještě Truckers of Europe 3, mám pocit. Upřímně nechápu, proč tam má tu trojku v názvu, ale za mě je to tím, že se to chce tvářit jako pokračování ETS-ka, takže jako pokračování ETS dvojky. Takže tam možná dali to Europe of Truckers, nebo Truckers of Europe teda, Truckers of Europe 3. Ale je to mně přijde úplná, jako úplná katastrofa. Zaprvé tam teda nejsou vůbec brandovaný traky, takže tam není
žádný nápis, jo, Scania se tam nejmenuje Scania. Ty modely těch traků mají docela pěkný, ale prostě pořád to nedosahuje kvalit ETS, jo, od SC Software. Jo, celkově i to chování toho AIčka tam je jako horší, fyzika tam je horší, grafika se mně nelíbí, celkově vzhled té krajiny, to všechno tam je horší, jako jo, mně se to třeba fakt vůbec nelíbí ta hra. A jsou jako docela odvážní, nevím, jak jim to dlouho trvalo, kolik stál třeba vývoj té hry, ale jsou odvážní, protože se prostě snažili, že vůbec jako zkoušeli udělat něco proti Euro Truck Simulatoru, protože podle mě Euro Truck Simulator jako nic nepřekoná. To je už je tak velká hra, tak zažitá hra, že i kdyby bylo něco lepšího, tak já prostě na to nepřejdu. Já prostě jsem spokojený s Euro Truck Simulatorem. Módů na to vychází furt strašně moc. Updateujou se ty kvalitní módy, které jsou hlavně i placený třeba. DLCčka na to vychází, pravidelně se to aktualizuje, tady není prostě důvod přecházet na nějakou jinou hru, jo. A ještě když ta hra vypadá něco jak ten Trackers of Europe 3, to je hrozný. No, takže to je jen taková vsuvka, prostě nechápu, proč ta hra vůbec existuje. Ale tak je to můj osobní názor. A bacha. Teď jsem si zase spletl tlačítka, jsem měl dřív ten retarder tady nahoře na tom kloboučku a teďka to mám tady na těch tlačítkách, takže... Ty vole. Tady je fronta normálně. No a jenom přijedem, ježíš, zase budu vytlačítka. Jenom přijedem a všichni se nás bojou, takže... Takže to máme hned volný. Tady takhle byla hned z 80-ky, 50-ka, samozřejmě, že ty AIčka to hned začalo dodržovat, hned šlápnou na brzdu. Ještě, že byli ode mě docela s velkým odestupem, jako jo. Tak a my budeme potom na nějaké křižovatce pojedem doleva, takže my jsme ve správném pruhu, to je dobře. Co? Ne! Ty vole. Super. Já už jsem měl i dvě nehody, co jsem jezdil bez kamery, měl jsem dvě nehody, takže mě jedna oprava mě stála dokonce nějakých 200 tisíc, to jako byl masakr, jo. Tak a my jsme tady v tom UPS, takže... Takže my jsme hezky už na místě. A my to máme tam, takže se tady hezky akorát otočíme, tady je to úplně pohodička parkování teda. Plná pohodička. Tak. Teď pojedeme nejblíž tomu plotu. To bylo moc blízko, sorry. Trošku jsem odřel návěs. Tak, můžeme teda začít couvat.
A jsme na místě. Já jsem si chtěl někde udělat... nějakou fotku. Takže já možná ještě tady udělám... screenshot hezky tady při vykládce, takže za chvilku se ozvu. Tak, takže jsem udělal hezky ten screenshot, takže my můžeme zabrzdit, vypnout trak a můžeme odpojit návěs. Uvidíme, kam se posunem. Nevím upřímně, jestli budeme mít postup do dalšího levelu. Super. Jo, tak už jsme hezky level 10, takže úplně paráda. My si tady zase něco vylepšíme, asi si dáme... Možná si dáme křehký náklad, náklad o vysoké hodnotě bych si zase vylepšil. Tak a my se teda můžeme podívat, co máme za ty nová vylepšení. Mělo by tam být, co si tak pamatuju, nějaký lepší interiér, už ten exkluzivní. Což by bylo úplně super. A tady máme ty bočnice. My tady vlastně máme ty bočnice už plastový, jo. A máme tady 450. A to je pro Gčko, nevím proč je to. A jo, to je i pro Rko, tak jasně. Jasně, LED panel Scania V8, nevím přímě k čemu by nám to bylo. Takže tady máme na Rko. To by určitě i na Airco, no, tak tady máme tady ty motory 450. Když tady píšou G, tyjo, ono je dost možný, že to bude jenom na Gčko. Gčková řada mimochodem je, myslím, ta nejnižší, nebo jak to tam je, prohlížeč tahačů. Když dáme Scania G, jo, to je ta úplně nizoučka, pak je, aha, tak Pčko ještě, jo, tak ještě tady máme P. P450 Scania a tady když se podíváme, rozdíl je nejvíc samozřejmě ve výšce kabiny, ale u každého toho tahače si můžete buď to Highline nebo Normal kabinu zvolit. Jo a třeba ta Normal, jo, tady můžete vidět, že ten tunel, tady se to hlavně liší v tom motorovém tunelu. Jo, tady ten tunel pro ten motorový prostor v té kabině je docela výrazný. Když si pak třeba dáme tu Gčkovou, která je maličko vyšší, ale tak pořád to je nízký, tak ten tunel už je tady menší, už tady máme takový výkroj. Když si dám potom Rko, tak Rko už vypadá tak jako dospělé, ale pořád ten tunel tady jako maličko je, jo, pořád je tam takový schodek, ale právě tohle všechno řeší Sko, který máme my, jo, vidíte, že když vidíte takhle Rko, tak vám to připadá jako normální trak, ale když vidíte Sko, tak Sko je prostě ten ta dobrá kabina, ta prostě správná kabina pro nás, jo, protože tam ten tunel už není vůbec žádný, tady je prostě kompletně rovná kabina uvnitř a to se mně hrozně třeba líbí, jo, a hlavně je to strašně vysoký v té Highline kabině, je to úplně top. Já se teda podívám na ten motor, jo, tak my taky budeme mít už, můžeme 450 S-ko si dát. Ale jak jsem říkal, já prostě chci určitě počkat do té úrovně 15 nebo 16 a dát si 530 nebo 520. No a ta 530 je trošičku lepší. No, má i trošku větší, o 100 Nm větší točivý moment a o 10 koní to není tolik, ale ty Nm tam hrajou docela velkou roli a je to právě díky tomu, že to už je z nové generace, jo. To je vlastně 530, je teďka, to jsou ty modernizované verze, pak je tam myslím 590, je ta nová a jo, my to tady máme vlastně, to je jiná ikona toho motoru. A pak je 660 a teda 770, jo. Předtím byla vlastně 730, 650, 620 ještě byla dokonce.
Bylo tam víc verzí, no. Pak tady vidím 580, 540 je nový šestiválec a 560 by měl být ještě nový šestiválec, ale ten tady nevidím z nějakého důvodu. A pak je ještě 500, no, je šestiválec, ale ten je už díl, myslím, ten motor. Ale právě tady ten, my si pak dáme asi tu 530, no. Takže musíme úroveň 16, takže to znamená ještě dalších 6 úrovní musíme vydržet s tímhle trakem. A pak si to prostě vylepšíme. Tak jo, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak zanechte samozřejmě like. Pokud ne, tak dejte dislike, jasně. A aby vám neuniklo žádné další nové video, tak dejte samozřejmě odběr. Tak jo, já se s váma dneska loučím a u dalšího videa zase zdarec.